Čau, kluci, holky moje. Dneska vám ukážu, jak peču kynutý buchty. Já jsem ještě v životě nepekla. Takový ty honzový buchty, jo, plněný. Protože je venku hrozně moc velký vedro a to mě fakt nedělá dobře, tak si udělám vedro v kuchyni. Hele, nachystala jsem si dortovou formu vysypanou. Do ní budeme dávat ty buchtičky. Tady mám tvarok smíchaný s hrozinkama, protože malej miluje hrozinky, tak mu udělám, je to čistý jenom tvaroch, jedna žlička cukru v tom je a hrozinky. Tady mám namíchaný mák a povidla a já miluju jenom s povidlama, takže tady mám povidla s baldriánem. Hele, oni docela tečou, ale v těch buktách to prý jako nevadí. Děcka, moje, držte mě pěstě, ať to dobře dopadne, jo. Protože fakt je to premiéra, tak jsem říkala, že se s váma o tom podělím, jo. Protože těch zážitků, kdybych vám to potom vyprávila, tak byste tomu ani nevěřili. Tak ať to máte v přímém přenosu, jo. Furt mě tady bliká to, protože ono se tady spouští, ten můj sporák. Hele, potřebovala jsem 250, takhle, já jsem dělala teď poloviční dávku, takže potřebujete 250 gramů mouky. Já jsem dala teda 150 tý mojí špaldový a zbytek jsem dosypala do těch 250, jsem dosypala normální českou polohrubou. Potom potřebujete půlku kvasnic na to, 3 žlice sádla, 1 žlička cukru, půl vajíčka, to nejde, že jo, tak já jsem dala jednu jakoby celý vajíčku a ubrala jsem trošku bílku pryč. No a jednu žličku rumu, jo. To si všechno zaděláte normálně klasický kynutý těsto, takže já už jsem to předešla, já už jsem si ho zadělala, hele, jak mě hezky vytknulo, jo. Hezký vytknutý těstičko. A teď jdeme na to, co pak dělat ty buchty, to je jednoduchý, že jo. Ale teď bude potom důležitý výsledek. Tady mám, hele, polohrubou mouka, česká. Já teda, aby se mě to líp jakoby plácalo, tak to budu plácat tady na mojím sporáku, protože ten je skleněný, takže to bude potom dobře umít. Hele, pomoučníte si váš vál. To asi tam nebudete vidět zase, že jo? Jenomže já ten telefon nemůžu naklonit, jinak bych byla zase v čoudu a padalo by mě to. To nechci vás zase připravit o tom. Takže vyklopíme to těsto na ten vál, jo. Hele, já jsem vás zvědavá, ty vole, poprvé v životě se mnou děláte buchty, jako jo. Tu já mám chuť něco sladkého a nechci do sebe brát nějaký čokolády a tak. Tak jsem si řekla, že tady ty buchty možná nebudou jako ani tak marný, no. Tak, kluci, holky. Teď máme tady to těstičko, takže si ho takhle jako propracujeme hezky. Jo, to vidíte, ne, snad, že jo. Tak, propracovat ho takhle. Hele, mám, doufám, že si nezaseru tričko, to je moje, musím vám ukázat, to je moje nejdražší tričko v mém životě, to jsem si koupila na naší vánoční besídku z práce. Tyjo, dala jsem za ně asi 30 euro, jako, mě úplně málem zrujnovalo. No, tak, hele, těsto je pracovaný, těsto je jako blázen, tak. No, dobrý to třeba bude. No, uvidíme, hele. Budou to buchty v přímém přenosu. Tak, hele, rozdělíme si těsto. Takhle, jednou na půl. Druhá půlka. Teď si to těsto, abyste zase neměli půlhodinový video, tak já to budu jako to zase přeblikávat, jo? Ale teď vám chci ukázat, jak to dělám. Takže takhle si vezmete to těsto. A tady si musím obsloužit takhle. Rozválíme ho válečkem. Tak, aby jsme ho měli hezky rovnoměrný. A asi, aby mělo půl centimetru. Jo. Zopakuju vám ten recept. Hele, dělala jsem si jenom poloviční dávku a uvidíme, kolik z toho bude buchtiček. Jo. To vám teď zatím neřeknu. Takže jsem dala 250 gramů mouky. Dala jsem půlku
půl na půl, dala jsem půl polohrubý český a půlku špáldový. Takže asi jsem dala 150 gramů špáldový a ten zbytek prostě jsem doladila tou polohrubou českou moukou. Tak, hele, těsto máme rozválený. Tak, potom potřebujete půlku kvasnic, 3 žličky sádla a hledám rádiolko. 3 žličky sádla, trošku soli, lžičku cukru a jedno vejce. A žlička rumu tam přijde. Hele, teď si to takhle udělám hezky, si to takhle rozkrájím. Tak. Tady tyhle ty blbonky malý, ten zbytky, to jako udělám. Tak a teď si nakrájím takhle kostičky. Jo? Kraje těsto asi svasnu každej takhle. Tak, tady tyhle ty zbytky, jo? Ty zase dáme tady do předchozího těsta. Tak. Teď si to takhle naplníme. Já teda začnu tvarohovejma. Tak. A teď z toho budu mít. Fakt se toho nebojte, jo? Prdněte to tam. Prdejte, že jo? Se mnou prdíte do všeho. Takže uděláme, hele, takovýhle ty šátečky. Pak to otočíte, ten šáteček, a dáte ho takhle do té formy, jo? Na kraj. Já vám to hned ukážu. A ty buchty potřete hned sádlem. Hned, dokud jsou takhle jako daný v tom plechu, jo? Vezmete ten čtvereček, spojíte jeden roh, spojíte druhý roh, jo? Tady, kde vám takhle vytíká trošku ten tvaroh, nemusíte se bát, že to jako vyteče, tak to takhle trošku ty rožky spojíte a zase to takhle prdnete tady do toho pekáčku. Tak. A přejet sádlem. Vám to pak ukážu. Tak zase spojit rožky. Tak. Dát takhle do pekáčku. Hele, takhle v plechu, jako na dortu, dělám poprvé, jo. No a vypadá to hele takhle, jo. Takhle tam hezky bude to rovnat, až to bude. Tak, co jsem vám chtěla říct k mému stavu, že se cítím docela v pohodě. Už teda bylo i líp. Ty vedra, ty jsou teda hrozný, to mě úplně hrozně dostává. Takže ty moc příjemný pro mě nejsou. Já jsem tady teď měla jednu kočku, ta mě tady u mě dělala takový praktikum, protože tady ty školy trošku fungují jinak než v Čechách. Tady se chodí prvně na praxi jako týden a potom dělají školu a ta praxe je v každém oboru nebo v každé škole teda jakoby jiná. No, takže ta mě teď hrozně pomohla, protože když byly ty vedra, tak já jsem prostě to nedala, jako že bych chodila s malým ven. Tak, teď mě tady mám trošku víc toho tvarohu. Jsou pro mě, tak to můžu volizovat. Tak. Hlavně mazat. Pořád mazat sádlem, jo. Oni jsou potom opravdu takový jako, jakoby to. Sádlo totiž dělá ty buchty a to kynutý těsto takový jako jemnější. Jsem taky nevěděla. Už to vím. Tak, holky moje. Dáme to tam. No, takže ta žabka tady byla celý týden. Zrovna když byly ty největší pořáky, já nevím, jaký máte počasí tam, ale tady teda bylo hrozně a je teď taky tady hrozně. No a to je samozřejmě morda, že jo. Spálila jsem se na to, že jsem byla namazaná 50. Tak jsem se, holky moje, spálila, mám tady spálený krk. Plně rudej. Tak, nezapomeňte každou buchtičku, kterou tam takhle dáte. Tady bych mohla udělat ještě jednu z toho zbytku.
Tak uděláme ještě jednu tvarohovou. Tak, teď by nám vyšlo... To nebudu zatím počítat, se nebudu znervozňovat, kolik máme buchet. Jo? Já vám to potom spočítám, nebojte. Tak, hlavně nezapomeňte každou buchtičku, protože vaříme s láskou. Prdíme na všechno, ale tady ty buchty, nebo všechno, co vařím, tak vařím s láskou. Tak, zase si takhle rozňácáme tohleto těstičko. A zase ho rozválíme, jo. Tak hele, takhle to budete dělat, až vyplníte celý plech. Já teď budu dělat ty povidlový s tím mákem a povidlový s tím valdriánem. A potom, až to budu mít hotový, tak vám to zase zapnu, jo. Tak, kluci, holky, buchty máme hotový. Jenomže jsem začala moc, že jo, takže tady ty jsou taky velikánský a tady jsou taky malinkatý. Tak jsem taky musím takhle trošku přeskládat. A teď, když je máme takhle na tom plechu, tak je necháte zhruba 20 minut ještě nakynout. Hele, a spočítám je. Takže začnu tady u ty placatý. Takže vezmu okraj 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 24 buchtíček, hele, mini buchtíček, jo. Z toho vyjde. To je docela dobrý. A mám teda je naplněný, něco mě zbylo, že jo, já jsem ten, to mák s tím povidlím, teda to moc jako mák nemusíme. Takže ten jsem tam moc nedala, tady ty okraje jsou tvarohový, no, těch je nejvíc, protože to teda mám ale rád ty rozinky, jak jsem říkala, že jo. A zbytek já mám povidlovej, protože já zase mám ty ráda ty povidla, jo. Takže to necháme, naše buchtičky, necháme je 20 minut vyknout a pečeme je na 180 stupňů předehřátý troubě. Co jsem vám neřekla, ten kvásek, jestli jste to někdo se nad tím jako zamýšlel, tak se dělá z vody. Dává se tam voda, ale kolik ty vody, asi jeden hrnek mě tam padl, necelý. Jo, necelý hrníček. Protože dáte si do mísy tu mouku. Já to hned vážila, že jo, abych měla teda 150 gramů tý špaldový. Ten zbytek toho, tý polohrubý. Udělala jsem si tam žlíček, dala jsem tam půlku těch kvasnic. Tu jednu žličku cukru. A zalila jsem to teplou vodou. Ne moc vřelou a ne studenou, jakoby, že jo, jako prostě takovou vodou, jakoby trošku vychladnutější čaj. Zalila jsem to, nechala jsem dělat kvásek, potom jsem naprdla jedno vajíčko, 3 žlice sádla a 1 žlici rumu. Těsto se vymíchá, udělá se kynutý těsto klasicky, nechá se to nakynout, potom se vyválí plát, rozkrajíte to rádilkem na čtverečky, každý ten čtvereček naplníte tou náplně, jakou máte rádi. Já mám teda, že tvarou s rozinkama, potom mám jenom povidlový a potom mám povidla, ten mě tady rozčuje, a potom mám povidla s mákem. Uděláte si ty buchtičky, každou buchtičku potřete sádlem a necháte 20 minut zhruba nakynout. Já oni kynou, hele, oni fakt jako za to, co tady vám kecám, jo, tak oni takhle hezky kynou, jako to je úplně super, se mě možná i povedou. Jak jsem říkala, jsou to moje první buchty v životě. Já jsem ještě, ne, já jako peču, jo, peču, ale normální prostě buchty, jako na plech a tak, jo. No a co jsem vám nedořekla o ty holčině, takže mě tady pomáhala ten týden, potom jsem mi musela vyplnit takový papír, jak se jako, jaká byla, jestli byla šikovná, jestli měla zájem o to praktikum a tak. Takže já jsem mi posílala víceméně s malým Ben, abych si tady něco udělala prostě. Doma něco málo podělala a tím mě hrozně pomohla. Jo, tím mě hrozně pomohla. No a teď dobírám to chemo, takže ještě mám před sebou, myslím, že 4 dny a budu mít pauzu zase. Takže dobrý, no. Takže uvidíme, jak to bude dál. Tak. Buchty, dneska bude dlouhý video, teda jako kráva, no ale to nevadí, to přežijete se mnou, že jo. Kdo se na mě rád dívá, tak se mě aspoň dneska pořádně nablaží. Ne,
Určitě se nevzdávejte, prosím vás, bojujte, podívejte se, já dělám všechno. Za prvý musím a za druhý je to takový hrací motor, že jo, já nemůžu sedět v klíně, s hlavou v klíně a prostě se litovat. Co mě tahle ta nemoc třeba naučila, je být opravdu upřímná. Jo. Já jsem vždycky byla takovej typ, jakože já jsem jako servala, já jsem jako se uměla jako domluvit. Všechno, co jsem jako bych chtěla, tak jsem si to uměla vyzískat, ale jako bych neodporovala zbytečně. Jo. Já jsem jako neříkala nic tak jako na rovinu, jak se říká. Já jsem si vždycky pomyslela svoje a šla jsem jako pryč. A tahle ta nemoc vlastně mě naučila, že prostě můžete říkat všechno na plnou hubu. Vy to řeknete a teď záleží na tom okolí, jak to snáší. A ona pravda občas bolí, takže je to boj. A taky hodně lidí vás nemá rádo za to, že jste takový upřímný, že jo. No, ale v tomhletom stavu už nemá člověk co ztratit, takže se na to dívám zase jenom pozitivně a říkám si, že mě každý může bolívit prdel. Kdo mě bere, tak mě bere, kdo mě má rád, tak mě má rád a komu se to nelíbí, ať si prdel políbí a vypíchne oko. Děcka, moje, já vám budu říkat děcka. Teď to teda dám péct na 180, 30 minut a pak vám ukážu zase výsledek, jo? Tak, kluci, holky, poslední fáze našeho dnešního pečení Honzových buchet je tady. Trouba nám do pekla, 30 minut jsme to pekli a vyndáme buchty z trouby. Hele, ty vlogo jsou úžasný. Ještě aby tak chutnali. Tak, hele, dokud jsou ještě takhle teplý, tak se zase potřou sádlem. Jo. Tak se zase potřou sádlem. A nechají se vystydnout. Tak. Ty jo, jsou docela šikovná. Se můžu jít dávat. Tak. A teď bych to zkusila, protože mám otvírací formu. Tak bych je zkusila takhle otevřít. Ať už vás nezdržuju. Hele, a jsou vyskočený hezky. No, ty jsou úplně úžasný. Hele. Wow. Jsou fakt super. Hele, hezky nadejchaný. A když to jednu takhle rozloupnu, to je zrovna ta s tím tvarohem, tak jsou hezoučky nadejchaný. Ještě se z nich kouří, takže to nechám vychladnout takhle. Tak, kluci, holky, dnešní pečení Honzových buchet. A nezapomeňte se na mě zase dívat, odebírat, sledovat. Já jsem za vás ráda, že mě takhle podporujete. Jak říkáme, nebo jak vám všude píšu, i ta moje jedna známá ve skupince, nemocí život nekončí, takže vzhůru do boje. Nevzdávejte se, bojujte a papa, čau.